To snad není možné! Zkusím pokácet tento, ten už je větší, čete! Cukrovinky! Outsider. Kámo, ať mi... Ohlídej upuštěnou bombu. To jak, když nevidím! Zajímavý nájezd na Volorite tady si myslím. Balící hláška pro hráče a hráčky. Nejsi náhodou flashbang, protože si mě úplně oslnila. Na to zbalíte každou. Jakmile hraje CSko, ochuta je vaše. Ta je vaše, ta normálně zahazuje v oblečení, ty vole, a jde s váma. Easy. Čet má rade na strek a dostal jsem peníze a nevidím za co. Člověk i rolo ještě víc. Díky moc za dnešek, byl suprovej, žlutej svetr. Ale on hází. No hele, žlábek. Za to nás platí. Mori, není tady. Je, pod tebou, pod tebou. Ještě furt tam je vypo, někde v tom rádiu. Je? Tak on to meleš. Tam bude šel. Kamo, co to meleš? No, tak ty jsi no, ne, není pod tebou. Ježíš, ty jsi taková p***a, vole. Celou, že není tam, ty vole. Ty králo. Ještě jednou bych chtěl poděkovat týpkovi z TikToku, který mi to napsal do komentářů. A ta balící hláška zní, že... Hele, já jsem úplně retardovaný. Budeš ty moje úplně nahá? To je dobrá hláška, ne? Tamhle Fordka! Hi, how are you? Tak vy jste se... Idioti! Pardon, já jsem strašně... Ne, vidět tady. Pardon, chat, ne, žádný rage, chat, omlouvám se, já už nebudu chat. Nebudu, tak... kámo, počkej, cože to, prosím, klipněte mi to někdo. Ale já už nebudu chat. Se dneska, kámo, přebarvil, prostě, a kámo, je klipněte mi to někdo, prosím, klipněte mi někdo, že už Mori nebude křičet. Proč nebanuji já, nikde jdu prdele. Protože kapitán našeho týmu, chápeš? To je spíš taková elegance. A pak, že já jsem kukil, ty vole. Co jsem na tohohle, ty nebyle. A to je ještě hodnotové. Hej, Falko, a dost? Ty, kdybys viděl můj penis, tak se lekneš, ochu. U nás, tady v té vesnici, to hasiči používají místo hadice, vole. Vždycky vyhodím z okna, už běžej. Že? Musíme uhasit radnici! No, my vždycky zaklepou na okno, že? Cuky! Hoří radnice! Já už vám ho tam házím! A už běžej. Já jsem jak ta princezna v tom, vole. Jak oni se jmenovali? Jak se jmenovali, jak měla ten dlouhý rýpák? Nejsi náhodou Smoke? Že bych se do tebe schoval. Od sebe. Viděl jsem ho, ty debile, vole. To jste, já se si tě nevšim, ty blbče. Ochu. Ty vole, Jirka, ty krávo. Čirej, Jiřík si zahrál na Froda pitlíka, vole, ještě do mojde. Jako ještě jste mi to řekli, kluci, já bych stresoval, vole. To je neuvěřitelné, čete. Podívejte se, co všechno tady můžu udělat. Dobrý den. Můžu tady vzít tohle křoví. A, Vanoušku, to je neuvěřitelné. Ty jsi mi dal nebo dala 100 bitů. Ježíš, hrozně moc ti děkuji. Salutuji i tobě. Děkuji moc. Kde máme další peníze, aby se nám tady spustil tento scam train? Pojďme to tam hodit. Čete, nebojte se toho. Podívejte, v téhle hře můžeme pokácet i tenhle strom. Ježíš Maria, to snad není možné. Díky jednomu skácenému stromu mám 18 dřeva. To snad není možné. Zkusím pokácet tento, ten už je větší, čete. 28 dřeva mám dohromady. Zkusíme pokácet i tento strom. Už máme dohromady 36 dřeva. A když pokácíme tento, budeme mít o dost víc. Jo, už máme 51 dřeva. To je neuvěřitelné. A dokonce tady můžu vzít i tohleto křoví. Udělá to úplně stejný efekt jako ten strom. Co tady můžeme dělat dál? Nazdar, Botmene. Já jsem tě chtěl pozdravit takhle do chatu. Právě se nám tady spustil scam train. Tak doufám, že si ho všichni náramně užijeme. Jasně, Boutý, že ten vlak někam dojede, kámo. Musíš jenom posílat peníze.
Čím víc peněz pošleš, tím dál ten vlak dojede. Hmm. Jo, tak to je mega... Ne, na tom, dole, dole! Ještě, ty, tam, tam no. Na hřbitově. Tam skončíme my, vole. Dobře, jsem byl já. Dobře. Je tam furt. Library. Ty vole, mezi nohama ho prostřelím. Pěkně! Ty f***bra. Tuky, neboj se! Dobrý, dobrý, agresivní, zdrav. Zdrav, mám dvě hápka, ty raketa, držu, já jsem profi. Nic nedělám. Hraj na čas. Pozor, ty může jít ještě ten long, jo? Nepůjde nikam, je tam. Dobré, ty kokos, nemám soupeře tady, čus. Nebodej mě, ne, ty debile. 37, prostě lepší, cítím tu šádne zpětku. Tamhle cítím nějakou díru. Ne, ježiš, vole, ale... ty vole! Nebylo to tak myšlený. Nebylo, kámo, ale to tak vůbec nebylo myšlený. Ženy, jste připraveny? Jdeme na to. Nejsi náhodou že bych tě hrozně chtěla mít mezi nohama. Prostě sorry, ale... ta je dobrá, vole. ta je dobrá. Dobrý, teďkon to dám a mám portu. Nope. A nebo se jí zeptej, že když ti šáhnu na kuňičku, uděláš mě při měsíčku? Můžeš zkusit takovýhle věci. Víš, že 25.10. bude Lake House 2, já vím, já jsem byl pozvaný, no. Já taky, no, mě psali, že hej, cuky, kdy dorazíš a já jim říkám, víte co, zítra. Ne, ty jsi tam nebyl pozvaný, ty jsi tam nebyl napsaný. No, tak ty vole, tak to jsi tam byl asi na jiném, vole. Jo, já byl na Sex House, sorry. Moje chyba. To bylo, to byla jiná party. To jsem si splet, promiň. Jiná party. Meďové. Jové. Skáču jako míči gumové. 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 Yeah. Ju. Míčky. Gumové. Tím čepos, tak tam je zle, ježíš, dostanete vypínáky. Kámo, vidíš ty ruce? Božku, ty tě zničej, vole. Řekl bych, že jsi krásná. Ale nemůžu. Krásný je člověk uvnitř. A já jsem uvnitř tebe ještě nebyl. Jak to nepadlo. Mě zle. Ne, já si pro něj jdu. To je můj za kilečko, vole. Tak jsi debil. Já to koukal z boku, to bylo skvělý. Vyrašoval mít. Extrém oku. Já jsem říkal, že to chci za dvě, vole. Ale má ho. Co ti budu povídat? Ha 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 ha